No třeba tohle, vyřešeno, ne? Jo, no počkej, to se bude muset taky na sebe nějak navazovat, to je úplně jasný. Ne, to chce nějakou texturu, která je taková jako... Co to je, kámo, tady všechno za... Ok, ono to tady nabízí asi úplně veškerý textury, tak můžu dát třeba tohle, to bude dobrý. Sníh. Co to? Chodník nebo no? Tak může tam dát trávu takhle. Jako zakryje se tím ta čára. A dokonce je to i vyvýšený, to je taky docela zázračný. To zkusíme, jak to tam bude navazovat. Neříkám, že to je úplně bezpečný. Ale to je detail. Jsem nechtěl, tady to. Tak. No, to bude nejlepší takhle. Sice tam to mělo taky něco do sebe, ale... Tady si ušetříme nervy. Bych to tak viděl. To trošku dorovnáme tamhle a bude to dobrý. Ty vole, no. Ale jo. Jo, ještě mě napadla jedna možnost. K tomuhle tomu. Jo, to byl dobrý nápad to dát jinak, no. Co by se to úplně... Wow. Co by se to úplně natáhli? Takhle. Jo, dobře, tak tohle ne. Tady to musí zůstat takhle. Co tam museli zahodit tu čáru? Oh, to by možná šlo. Tak počkej. No to natáhli úplně takhle. Kdyby jsme tady tu boční čáru, tuhle tu, dali takhle. Tyhle, to bylo lepší předtím. Dobrý, to nechám takhle. Ne, počkej, doháje, co se to tady stalo? Tadyhle. Vložit. 0,20 to je, tak to fo. To není 0,20, to... co? Co s tím stalo tady? Že tady se dá dát i, jak to má být to, zvedlý. Aha. OK. Jo, takhle, no ty vole, tak to je ale hustý. To se dá hezky to. Hezky nastavit. No, třeba takhle, vyřešeno. Ono to reálně nebylo, bude špatně, no dobrý, nic, já tam... Právě jakože takhle, to jako natěsno nekrylo. A dáme... Jo, to je i zaobleně, pozor. Dobrý, to nechám špičku pořádnou. Dáme tam obrubníček. Tady ne. A trošku tu výšku úplně jako... Nebudem přehánět. Ty kámo, to bych se o to rozbil jak se ně, nebo teda já si doufám ne, ale že na to někdo jako najel, tak to chceš, teda ono to je tímhle směrem, ale jako stejně. Z druhé strany tadyhle, tam trošku blbě stočíš a najdeš na tu špičku kolem, to musí být super, no. Stromky na to, ještě no, ideálně. Ale počkej, když tohle skopíruju. Co to se nepou... What the... Co? K čemu jsem se s tím dělal, když to zmizelo? Nebo what the fuck? Když se to vůbec neaplikovalo? Co to... Jo, nedal jsem vložit omylem, že ne? Jsem dal podle mě omylem vložit. Super. No, nějak takhle to bylo.
No, asi jo. To je takhle. Napojí se nám to nějak rozumně. Jo, tady to budeme muset doladit, protože tady to není potřeba, ten odtah. Kamo. To je trošku divný, ne? Co to je zase za problém tohle, počkej. Proč to zase vychází úplně jinak? Či 0,2. Já tady musím dát offset, ale tady to vůbec nesedí takhle. Počkej, tady to šoupneme a je to dobrý. Jo, dobrý. OK, je to celý nějaký pochybný, ale jako funguje to evidentně. Tak dejme tomu, si se s tím bude muset ještě trošku vyhrát, ale jako... Dejme tomu, že jo. Vložit, tak. Ale malinká mezera tam možná bude, ale jako dobrý. To je v pohodě. Tak. To necháme takhle. To necháme takhle, no dobrý. Jak to vypadá celkově? Docela cool, není to úplně špatný. Tady je trošku hranatá ta cesta, ale... Co v pohodě, já do toho už nebudu hrát, kámo, odmítám to předělávat už. Tak, jak jsem říkal, Luxi, nemusíš s tím spěchat. Protože teďka momentálně stejně nevím, kdybychom si to zvládli ukázat. Tyhle, tady je to taky krásný, ta tráva taková. Tam dám stromky do toho a bude to super, že jo. Bezpečnost především. Svodila, to tam asi nedám se obávám, to dá úplně manuálně těma objektama, jako šlo by to tím úplně manuálním tím. Ale dobrý, to je v pohodě. Tak, takže tady už je to docela dobré, jediné co, tak budeme muset ještě, to, jako takovým tempem budeme dneska dělat celou dobu jenom ten nájezd na tu dálnici. To je docela špatný, jako. Ono, když se s tím chce člověk fakt vyhrát, tak to trvá prostě úplně strašně dlouho. Je trošku ryb. A tady bych to nechal prostě takhle. Dává to smysl to značení snad, jo. Asi snad, jo. Pár docela dobře. Kam, ale mě až teď došla jedna docela smutná věc. My tyhle ty nájezdy musíme udělat 4 celkově. Že to není jenom tady, ale to je ještě i tady a tady. Ojajaj. ale dobrý, tady už nebudu dělat tu blbost s tím trávníkem, takže tady už to bude rychlej. Že ono stačí, když to tady srovnáme tohle takhle. A podle mě se to tím jako dorovná. No počkej, teď by teoreticky dávalo smysl... Počkej, klik. Takhle? Co jsem to udělal? Tak to byla chyba, dobrý, ten nástroj už v životě nepoužiju. Jak se to vrátí? Kdyby aspoň fungovalo zpět, ale to prostě nefunguje. Tady posun teda taky úplně nefunguje, dobrý, já to posun takhle. Dejme tomu. Dobrý, ten nástroj budu používat jenom na to, co vím, jak tam funguje. Raději. To znamená, že si tady jenom posunu tohle prostě, protože pak se dají zarovnat normálně ty čáry aspoň. Ale jinak radši nic jiného. Jo, takhle. Tak. A teďka. Tak já začnu tady s tím. I...
Počkej, bílá. Plná 0,20. Posun takhle. Posun takhle. Tak, a já to budu dělat hromadně teďka, takže já si tu čáru prostě nakopíruju. Tak. Dáme tady čáru. Vložit. Posunem to. Posunem to. Tady čáru. Vložit. Takhle. Takhle. Tady čáru. A tak. Ještě na druhé straně samozřejmě. Tady bude ta přerušovaná, takže to uděláme potom. Tak. Tady čára. Jo, tady nám offset funguje trošku. Ty vole, tak tady to bude divný. Tam je to zase nějak do kopce nebo co, dobrý no. Tak tady to jde prostě takhle do boku, no to je v pořádku, dejme tomu. Tady je to nějaký úplně... úplně celý divný, to je tak jako, to není nějak do kopce divně. To je prostě... Tím, že to je zase jiný styl cesty asi, no. A on z toho chodí tam všechny ty dálnice předělat. Za nějaký úplně jiný typ. Něco, co klidně bude mít svou díla, ale nebude se tam takhle dodělávat vždycky ty sloupky. To je první věc a hlavně něco, co bude mít stejný barvy čár. Dají se přebarvovat čáry na těch cestách? Nějakým způsobem. Ne, já jsem to vůbec kopíroval. To bych to tam ještě omylem vložil, to by bylo úplně super. Tak. Pivo, jdeš do klubu na toalety a z kabinky slyšíš tady čáru, ne, že to někdo klipne a vystřihne z kontextu. Tak, počkat. To je to takhle divně, tyjo. Jenže když to šoupnu takhle. Aspoň vím, jak se malují čáry v reálu, nechápu, co jim na tam teda tak dlouho trvá, když to stačí skopírovat, to jo, no. Se udělají jenom presety a mají to, že jo. Tak bych to nahradil, ten kousek tady z první, ještě tady tím. Ten byl stejný typ cesty. Když by to napojení tam podle mě potom taky vypadalo divně. Dál, takže ono to je asi celkem jedno už. Se bude vypadat divně tak nebo tak. To je jako pravda, no. To docela vychází. Tady to docela nevychází. Takhle hránka tam, krásná. Tak tam se prostě někam ztratí ta čára, no. Tohle je super místo, jako no. Je tam na dvou kuželi třeba, že to jako je provizorní. Nejhorším. Budem dělat, že to je jako dobře. Nebo aspoň dočasně dobře. Tak. Možná se i dočkáme toho, že to doděláme. Tak, to jsem říkal ještě najímně, jak si dneska ještě postavíme to sídliště, nebo co jsem to říkal. Asi úplně ne. Já se obávám. Tímhle tempem. Tak, teď potřebujeme ty čáry, tady ty. To nechci tady ten nástroj, tady ten. Tak. Ty, jak bych to umem vložil, to by bylo super. Tak, kopírovat. Já bych si měl udělat ty presety tamto. Dobrý, já si mám presety. Save as template. Prerus Cara, to je super. Super název, ideální naprosto. Tak. A nějaká ta plná, tadyhle ta. Cara. Plná. Tak.
OK, a teďka s trochou štěstí by, když kliknu sem na tu přerušenou čáru, apply template, jo, přesně tak, já to posunem takhle, teď to posunem takhle, no, je to trošku pochybný, ale jako, kámo, tady to taky nějaký úplně divný. To co je zase tady to? Jako je ono. Lehonce to vypadá. Záhadně. Ale takhle se to opraví. To by nám nemělo snad rozbít všechno, ne? Asi ani ne. No. A dobrý. Ale už to vypadá docela jako použitelně. Tak. Mám pocit, že mi crashnul chat nějak, ale dobrý. Už je to snad v pohodě. Je to nějaký jako pochybně úzký, ale jako dobré, no. Hm. Jo, takže teď akorát tak ten filler to necháme nakonec. Tady dáme zase přerušovanou čáru. Tak. No dobrý. To docela jde, akorát ještě ty fillery a bude to asi dobré. Tak to, já to vyřeším tak, že fillers, tady ten, vložíme, nevím, napíšu, to je kámo fakt super, preset filleru, který se jmenuje filler, to je fakt super, opravdu, opravdu pecka, rozhodně pak budu vědět, co to je. Který to je? Tak ono jo. To teda moc hezky nevychází. Teď to vyšlo docela dobře. Teď to budeme muset ale asi nějak jako otočit. To bylo zase taky psiju. Já nevím, jak by to mělo být úplně otočený správně. Aby to jako dávalo smysl. Že by to bylo opačně? Jo, to by možná mohlo projít. A dejme tomu. Takhle. Jinými slovy, ten preset byl úplně na dvě věci teda, no, ale tak to nevadí. Tady třeba zase tak na dvě věci nebude, uvidíme. No, myslím si, že trošku na dvě věci je. Já to prostě vždycky pootočím, jenom jak to bude vypadat prostě hezky, no. Kdybych to dal teda takhle. Jo, nevím, jestli to takhle jako dává logiku, ale přijde mi, že když to je tímhle způsobem, tak to aspoň nejde skrz úplně. A když to bude jako stejně všude, tak to asi bude ve výsledku působit snad dobře, no. Tak. Já to zase otočíme. Počkej, to vlastně bylo asi docela dobře, ne? Nebo ne? Ne, blbost. Už tam to vychází takhle divně. Ta hra na těch jiných nebyla, ne? To ne, no. Tak proč tady mám takovou divnou hranu? Když jinde nebyla. Jo, počkej, já to dám takhle, jasně, já už vím jak.
Jo, takhle. Jo, ono se dá docela hezky šouklovat takhle, takhle úplně, takže počkej, já bych tím pádem to mohl dát i... Jo, tak to zase odsaď pocaď koukám. Ne, počkej, ale vychází to, ne? Jo, ne úplně, no. Ale můžu to šoupnout celý takhle. To pak nemusí jít skrz úplně tu hlínu tady. No, ale, hele, ale docela dobrý. Jak se oddálí, tak se to posune divně, ale dobrý. Co myslíte, vypadá to nějak aspoň trošku normálně? Asi jako jo. Hele, celý ten nájezd nám trval pouhý 2 hodiny a 20 minut, nebo jak dlouho. Já to radši savenu. A nevěřím, možná se přesuneme k něčemu ještě jinému. Tak. Už tady je 60 a tam je 130, to nedává úplně smysl. Tak. Takhle. Akorát takhle napojíme, ať to máme dobré. Ne, já jsem vynechal tady přerušenou čáru, to ještě musím přidat. Zapomněl. Aspoň, že na to máme preset už. Tak. Ať je to se všem všudy. No, dobrý, ne? Dejme tomu. Ano, samozřejmě ten ostrůvek je nejlepší. Kde byl? Tadyhle. Ten je nejlepší. Tam bychom měli nějakou specialitku. Fakt super. Když už tak... Jo, to je možná trošku moc. To nemáš na to. Já ještě tam vlastně do háje. Tadyhle, 4080, nebo co to je? 2080, ideální. Čili co tam ještě máme takhle? Počkej. No to jsem nemyslel takhle. Počkej, jak já se podívám, ať to máme jenom... Tohle ne. Jo, tady je všechno možný. Kráso. To se ale asi nedá tam psát text custom, hádám. No, to jsme tam mohli dát. Já tam dám bugger. Kdybych to dal na línu, tak by to šlo možná, no. Kámo, ty značky všechny. Počkej, tohle bychom tam mohli dát. Jakože teoreticky, no. A nebo aspoň to, no, aspoň tohle. To bude dobré. Ty vole, on je to tak špičatý, že úplně nevím kam to dát, aby to nepřekáželo, ale dejme tomu, že to dám tady. Jo, to je dobrý, ať to dává aspoň trošku logiku. Vele, renty to bezpečný z toho, díky tomu. No a ono, kdybych tady dal, počkej. Chtěl ještě tohle. Jakože takhle. Mám, že to dávám dobře, jak to má být. No, dobrý, ne? Ještě tadyhle jednu. Tak. To je dobrý. A teď tu soku. Když už.
Kámo, ještě kdybych se fakt dělal s těma všema značkama, tak se z toho zblázním, ale opravdu. No teda jako... Počkej. Je tady správná značka? To není taková značka, není, ne? Tady se to zúžuje. Jsem chtěl, aby tam byla značka, že to jako... vybočuje pryč. Ale to je slušně jenom o zúžení. Tak to ne. No tak to asi ne. To je dobrý, to je takový obchod jako do přízemí, se to dá dát prostě. Kamo. Nejlepší nápad. Top. Tam nejde dát nějaký protek nebo svodidla? Asi jde, ale tam to se mi docela líbí. Já bych tady dal ještě retarder, ať je to donutí zpomalit, že jo? Když už. Mekáč. Tam dáme takový lehký posezení, počkej. Si můžeš sednout tady to. Taký odpočívadlo. To bych zrušil omylem celou tu cestu. Omylem, to by bylo fakt super. A to je dobrý. Tam můžeš posedět, že jo? Když už. Počkej, ještě by tam mohlo být něco. Vánoční stromek, super. Já tady mám docela jako hodně objektů, jak tak na to koukám. Jakože jo, no. Což takovýhle světla nějaký, všechny možný, tyjo. Dobře. Můžeme to takhle nasvítit. No dobrý, to snad radši ne. Jako, když se s tím člověk chce vyhrát hodně, tak podle mě, kdyby fakt dělal člověk každý detail po detailu, tak jako ty vole, no. Popelnici jim tam dáme. Dobře, to radši ne. Počkat, já jsem se chtěl podívat. Taborák, no to by šlo, počkej. To mě zase pouští rachytle. Jak to zabočil do skály, co to bylo? Se lekl těch rachejtý, asi evidentně. To je takový uvítání do města, dobře, to tam asi dávat nebudu. Hasiče tam dáme. To byla oslava dálnice, přesně. Že to funguje. Počkej. Ty mi tam můžete přijat požár, takhle dobrý. Teď už se mi to nepovede smazat, ale... Dohá je. Počkej. Dohá je. To ne, na to v životě nenatrefím. Tak to ryb, no. Tak teď už se tam bude muset bejt, hold. Tak já aspoň, ať to není divný, tak já tady dám aspoň takhle. A to je teda táborák, jakože. Když už. A dáme teda naproti ty hasiče, no. Čekat, máme tam to.
Kamas, ideální. Nebo ten Zil, ten vypadá ještě líp. Ještě by měli zaplý majáky, když už. To dám na to, no dobrý, to radši dělat nebudu, nebo to pak zase nebude smazat. Ideál. Naprosto ideál. Počkat. No. Jo, tady jako... To jsou jenom škodovky tohle, počkej, to jsou těch 12, to bych tam můžu dát. Škoda vlajka. Mangi, vítám. Tam dám škodu 105 k tomu. Favorit tam je jenom jako kolem jdoucí, ten se tam nedá umístit, asi ne, co? Tak já tam dám sanitku 12-3. Když už. Tak. Super, máme moderní techniku, naše město má velice moderní techniku samozřejmě, jak jinak. Kámo, já jsem dodělal vlastně tu tramvaj a nějak jsem na to nekoukal do háje. Ok, tak to budu muset doladit. Jo, a tady jsem to ještě neupravoval, no. Aj. Dvě věci, za prvý. Tohle, ale to je v pohodě. Ale hlavně. To jsem se doufal, že si od těch čar na chvilku odpočinu, jo. Prej ne. Akorát, jakoby... Tady je opět ta situace podobná. A to tak, že to je zase úplně jiný typ cesty. Takže jakoby, no. Řekněme, že trošku ryb. To musí dát hledat takhle prostě, jinak nepůjde. O. Tady to ještě k tomu jinak tlustý. A tak tam bude i ten filler, takže to nevadí. Teoreticky. Ne, teď to se dělá tohle. Teď to jde skrz. Ale tak to bychom možná mohli opravit. Já to zkusím, ale doufám, že to nedodělám opět úplně. Vždyť jsem nic neudělal, ono se, já jsem na to jenom kliknul a ono se to dodělalo úplně ve tofu. Dáme to takhle. Takhle. Je to lepší minimálně, již jakože dejme tomu. To je takový hodně otázkou, jestli to je reálně lepší, ale... Kamo. Fakt super. Ne. Můžete mi vysvětlit, proč prostě se tiskánec nemá to. A dobrý. Proč prostě City Skylines nemá jako normálně nějakou možnost dát tlačítko zpět. Jako v základu prostě. To je možná do dvojky upřímně. Je tady takový pochybný. Ten zlom se mi tam moc nelíbí teda jako. To dal takhle. Třeba nejlepší. Tak. To budeme muset trošku ještě dorovnat. A dobré. Ale to jde, tady je to trošku pochybný, ale jakože... Může to být horší. Teda může vždycky, ale to nevadí. Utěšit se tím člověk může. Tak, teď to ještě... Já to zase zkusím otočit. Jo, takhle. Nebo... Ne, já to tak dám. Nevím, jestli to je správně, ale aspoň to vypadá dobře takhle, takže já to tak dám. Jo, to je dobré.
Jo, počkej, tady takový menší detail. Ještě možná rozumím, aby se to spojilo i tady. Když už jsme u toho. Jsem zvědavý, jak nazvu ty, ty díly na, nebo ty části záznamu na Geekace se ještě kriplej. První díl, děláme nájezd, druhý díl, děláme čáry, part 1, třetí díl, děláme čáry, part 2. A doufám, že nebude i part 3, děláme čáry, to snad ne. Dobrý, no. Tak, počkej, já tady dám. Takhle. Plná čára. A takhle, plná čára opět. Tak. A já doufám, že to je poslední čára, co dnes děláme. Velice v to doufám. To je to trošku pochybný, ale je dobrý. Jako vypadá to asi na pohodu. Já jsem tak rád, že mám vyplý katastrofy. Jako používat tyhle mody se zaplýma katastrofama by bylo hrozný. To jako teda, no. Nejlepší tady tohle, ty vole. Nemáme letiště, proč tam žádám na letiště, no to je detail. Že tady trošku chal... Tady prej. Ty, úplně ty čáry, úplně ty odbočky, tady úplně. No, do Verony se dostaneš tudy. Tady úplně. Jo, jedeš do Verony, tak určitě. A pak jenom, když vyjedeš tady do města, tak když bys jel zpátky, tak tady je znova, že jedeš do Verony. Tak jedeš sem, jakože do Verony, ale zároveň šipka do Verony je i tady. Tak přijedeš sem, jedeš, nevím, jestli tam ještě nějaká šipka je někde. Či je tam ještě nějaká šipka někde? Už asi ne. Co se stalo tady? V tom jsem neviděl, to jsem nedělal já. Čekat. Dobrý, tady už šipky nemají. Tak v pohodě, já jim tam dám schválně nějakou jinou, nebo dám sám třeba jakože... To je ještě nějaký jiný úplně město. Radši vypnu tady to, ať se nám něco nepoškodí. Tak, no a já budu muset... udělat takový detail. Musíme si pohrát s tím, jak to uděláme s těma tramvajema. Počkej, co jsem dělal... Za ulici. Tady byla nějaká ulice, kde byly koleje, co jsem použil podél té vody, že jo? To byla... Jo, tadlecta, tak tu asi použijem. Jsem říkal, že si dostanu vlastně nějakou pak silnici ještě, která by byla lepší. No, já bych potřeboval, aby to byla silnice jako... To tam myslím, že jsem neviděl nikde. Takhle. No, mně by se hrozně líbilo, kdyby byla jako takováhle ulice, ale místo parkování by to byla dvouproudovka, ale to tam jsem neviděl. Aby to byla prostě jako dvouproudovka, ale s kolejema a byla takhle široká. A potom nevím, že by tam bylo někde, ale to prostě to dá někde dostáhnout, no. Protože ona jako dvouproudovka... Počkej, co tohle? No jo, jenže to je šir... To je ono, ty vole, what the fuck? Sice nemá stromy, ale komu to vadí? No to je to, co jsem hledal. Co je tady to? Jo, to už je... Ne, to není moc širší. Dejme tomu. No, dobrý. Tohle to je dobrý. Že tam nejsou stromy, ale to nevadí. Počkej. Která to je? Tadleta. Dobrý. Tak. Je to stejná šířka? Je to stejná šířka. Kam to povedem? K nemocnici nebo tady doprava? Že tady doprava by se pak mohlo spojit s tímhle. Otázka, jestli to dává smysl. Tak to je k nemo... Víš, tak
No spíš sem, tady k nemocnici, tam už potom nic není, jakože k nemocnici by se to hodilo, tak to může být zastávka i tady. Dáme tady. Ty kole budou pokračovat tady. No, co dál? To nevím, to se uvidí. To se pozná. Mohlo by být tady propojení, anebo takhle. Tyhle koleje nechceš, ale já tam toho mám mraky, takže záleží, ale... Jako to vypadá docela hezky, ale mě by ta silnice neladila se zbytkem silnice, tam mám. Protože tam má úplně jinou texturu. Ten asfalt to jak vypadá. No, koukám, že tady jsou úplný koleje, ale tak to je prej detail, jsem slyšel. Jo, tak najednou budou prostě jiný koleje, no, to nevadí. Jsou nový koleje, tady byly starý prostě. Hold. Co bych to nějak dočasně tady pořešil zatím, že bych udělal... Že se otočí tramvaj tudy. To by šlo, ne, my máme tam, počkej. No kámo, ale four lane, ale zároveň, aby to bylo jako, že tam vede jenom jedna kolej, to už by si vymýšlel asi hodně, co? Možná by bylo lepší, kdyby, aby na tom, na, jako, aby tady nebyl jako nápis. Aby to tam spíš jako bylo ukázaný, ale to je tak. Jak vypadají třeba tyhle ty? No, tak to je ale silnice, že jo? Taky úplně ne. Taky úplně ne. Taky úplně ne. To taky úplně ne. Tři single side. Jakože ano, ale ne. Taky úplně ne. One line, one way. Tohle je třeba super, akorát tam není, že ta varianta, co bych potřeboval, no. Jo, tak to asi ne, no. Super. Já tam udělám tu normálně ulici, co mám. Tohle tam máš? Jo, to bylo to, co jsem teď ukazoval, podle mě. Ale to právě já potřebuju, aby to byla širší. Se obávám, ale dobrý, já to udělám takhle. To bude, a tady se můžou točit tramvaje. Takže to je docela v pohodě ve výsledku. To tam bude hučet pod barákem, ale komu to vadí. Tak, teď akorát musím trošku poupravit tu trať. Teda tu linku. Tak. Já, dobrý, já si tady teďka, když tak můžete návrhy psát do návrhu, teda posílat do návrhu nějaký mody, zajímavý, pokud najdete, protože já si to nemůžu přidávat teďka tady přitom. Bych musel restartovat hru kvůli tomu, hádám. Což bych jako, což by bylo na dlouho. Takže to když tak jako na nějaký příští to, příští hraní, počkej, jak to tady dáme? To dal tady. Ale tady samozřejmě jako... Tu jaký? To jde tomu, počkej, já bych docela rád... Dojde tomu, že se to jako tam dá otočit. Tak počkej, co když to dám, jo tak možná. To posunu tady. Jak to, počkej co? To udělal ten road connection, nebo co to, co se to stalo teda? Traffic manager.
Nebo proč to nemůže najít cestu? Tak já to tam navedu postupně, WTF? Jo, aha, WTF? Kolo je halo? No to je moc zlomený, takže se to tam nedá vést, jo? No tak to má jednoduché řešení. No tam je to moc, podle mě, zalomený, no. Takže to uděláme takhle, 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 takhle. Takhle. OK, to by mělo asi teoreticky vyjít. Teď se mi tady dodělala akorát trošku ta linka. Musíme to dát jako přesunout. Takhle se to tam bude křížit. Takže to dáme takhle. Jo, a tím se to už dohledalo. Konečná je prostě tady. No dobře, dám to blíž sem. Když to by mohlo zadělávat tu křižovatku, takže radši ne. A ještě, tady to je obou, jo, tady dvou, na obou stranách, takže dobrý. A potřebujeme ještě dořešit elektřinu, koukám. Plus ještě potřebujeme dořešit tady ty cesty, protože tady se udělala z nějakého zádního důvodu. Sam udělali semafory, to vážně nechcem. Stejně jako nechcem tady. Stejně jako nechcem tady. Tak, tady akorát dáme. Tak. Super. Top křižovatka. To chceš, tam určitě nebudou problémy. Ani omylem. Dáme to tady takhle. Kamo, tak to musí být super jako. Ideál. To je ráj pro autoškoly. Naprostej. No, dejme tomu. Jo, tam to dávat nemusím, dobrý. Tak, počkej, já tady potřebujem, tady nic, ale... Tady to je dobrý, tady to... Je skoro dobrý. Tak tam by to všechno mělo být asi v pořádku na těch nájezdech. Tak, a já tady akorát dám... Takhle. Takhle, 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 takhle. Takhle, to mělo být dobré. No já možná promačkám všechny křižovatky ještě tady v okolí. Což nevím, jestli něco nevynechám. Nebo aspoň ty hlavnější. Tak. Protože oni potom budou, že jo, tam mít zvlášť ten pruh na odbočení. Což je lepší. Jo, a ještě ta elektřina. Já dám zase tu větrnou, to tam je docela dobré. Jak přikoupil pozemek? Čistě kvůli větrným elektrárnám? Možná jo, on je to dobrý, jak to tady je. Čistě na tomhle místě. Tak to přikoupíme a třeba tady potom, já bych to potom hrozně rád udělal nějakou větrnou elektrárnu, teda větrnou, vodní elektrárnu, větrný tady děláme celou dobu. Tady. Už je moc prudký, jo. Mě tady to nedát. Stačí to? No ne, tak úplně, to jsme teda nekoupili, moc šťastný pozemek, na to koukám. I když jo. Tak, tohle by mělo chvilku vydržet. No, to jsou samý větrný elektrárny.
Časem by musel asi jako přejít na nějaký jiný zdroj, ale prozatím. Tak, a teď jsem velice zvědav, jak se to projeví, teda. Kamu, kdyby zjistil, že ta dálnice byla třeba úplně na dvě věci, to bylo super. Zdá se, že to funguje. Docela. Tramvaje taky jezdí jak mají. Kolona na mostě sice furt je, ale to se prostě musí rozjet tady. Tady bylo docela fajn, kdyby tady lidi nejezdili přesto, nebo nechodili přesto. Co ji provádějí tak zdlouhavě? Kam, proč tady chodí tolik lidí? Oni chodí na tu zastávku. No, tak to jim moc nevymyslím tady, to bych tam musel udělat nadchod. A to ani z toho nadchodu jako nedojdou na tu tramvaj, no. To je hold nevýhoda toho, když je to tramvajová zastávka uprostřed, no. Možná, že to byl ten důvod, proč jsem si předtím říkal, že je to na dvě věci. Že kdyby ty tramvajový kole byly na stranách, tak by tam k tomuhle nedocházelo, no. Takhle všichni musí prostě překřižovat tu silnici. Tady to přejdou nějak na random, koukám. A jako udělat nadchod takhle, ty vole, to bych tam musel dělat hodně custom, jako. Jo, to ty auta nemají šanci v životě tam projet, jako. Já bych mohl zakázat ten přechod, ale oni se tam musí dostat, že jo. Já se podívám na nějakou alternativní cestu, aby ta tramvaj byla jako přímo tady vedle. Aspoň na tom místě, ať ta zastávka nemusí být takhle na debilní pozici, no. No jo, jenže... Počkej, to je metro, to ne. Já se podívám, počkat. To znamená, že to, počkej, to máme six line. Takže by to mohla být six line, tady je dokonce i se stromama. Jo, takhle, oni potom jsou totiž ty tramvaje, ale na té silnici. Oj. Protože ono tady je six line, že jo, tadle. Co dělám? No, třeba tadle, ta six line. Proč bych to dělal jako most, what the fuck? Jenže to je six lane, kde to jde na... To je přes tu silnici, no. To by muselo být místo těch stromů, aby byly ty koleje, a to tam jako úplně nevidím, no. To máme tohle sto. To je všude jako uprostřed, takhle. Malý kruhový objezd. No, jako možná by se tam něco dalo vymyslet, ale ono jde hlavně o to, že ty lidi tam musí nějak přejít, no. Nebo se nějak dostat na tu zastávku bezpečně, no. Jako on by šel dělat custom nadchod, jenže já bych musel úplně rozdělat i tu silnici tam, a to je zrovna ten most. Nebo uděláme to, nebo ještě je druhá možnost. Že ta tramvaj povede jinak, no. Nebude zastávka tady, že ta tramvaj povede tady a tady až bude zastávka a... Tady se to provede ještě někud jinak na tuhle stranu, no to by byla taky možnost, jako no. To by reálně možná dávalo největší smysl, no. Že stejně ty lidi chodí odsaď, tak je blbost, aby to bylo na té hlavní cestě přímo, když to tam prostě je velký provoz. Nechceš tam takové tramvaj, já tam mám hodně tramvají modů. Jo, tak to bych tam asi úplně si nedával, jakože máme tam sice 12 trojky a tak, ale zase odsaď pocaď. Ale na nějaký město se to hodit může, když někdo buduje. Já něco zkusím, co když jim zakážu ten přechod, oni budou přecházet tady, a ono hodně lidí jezdí tady doprava prostě. Kdyby to chodili tudy, tak to třeba bude v pohodě.
Nebo bych jim dal podchod, aby chodili tady přes ten, protože tam nejezdí tolik aut. Já to zkusím dělat jako takový dočasný řešení. Možná je to fakt jenom dočasný, ale... Čistě teoreticky... To třeba fungovat mohlo. Jo, to je tady to akorát. Můžeme udělat nadchod tadyhle. Ne, tak docela takhle. Teoreticky. Dejme tomu. Krása. To vychytáme. Já to dám tak prostě, aby to natěsno vyšlo. Ono takhle, no takhle to je takový safe, jakože plus minus, no. Plus to můžeme vést klidně tady až... Jo, tak zas odsaď pocaď, ale... Jakože tady a já bych tam klidně... Takhle... Tyhle, co to zase zkouší tady na mě? Jo, ať se takhle napojí. Že se tam neudělají schody třeba. No a počkej, ale potřebujeme udělat ještě důležitou věc prvně. Tady dle. A počkej, to bylo... Kde to bylo? Tady to. Tady jo, ono to ale zakáže přecházení tady na těch obou místech, ale. To není jenom tady, to je i tady. Jinými slovy, tam pak nikdo nedojde. To je trošku ryb, no. Já doufám, že zakážu přechod jenom tady a tady budu moc přejít ještě. Já to zkusím, co se stane, když to zakážu, ten přechod. Všichni budou jezdit autem, podle mě. Ne, oni to budou obcházet tudy, podle mě. Co dělají? Nechodí na jinou zastávku. Co to? Kámo, to nepomohlo, protože ono se to přesunulo, ten problém, no dobrý, nic. To můžu smazat. To to vůbec nevyřešilo. Kamo ty narvaný tramvaje, to je extrém, já bych tam měl udělat metro primárně spíš. No jako reálně dává největší smysl, tak počkej, počkej, počkej. Co kdybychom tadyhle? Ty vole, musím šoupnout. Co kdybychom tadyhle? Kdybych vzal tohle. Jo, tak to úplně ne, ale tohle. Jestli tady dodělám ten, tu železnici zase. A ani ne. No kámo, ale to teda nevím, tohle. To se není úplně moc jako vysoko. Tam asi neprojde tramvaj pod tím. To vymyslíme, to vymyslíme. Vy jste to nebal. Já to dám, já to snížím, když tak. Ten barák na rohu bude jeho trip, ale to nevadí. Ještě možná tu dáme nějak víc custom, počkat. Už
Takže to vést prostě rovně. Tak. To udělám prostě takhle. A přesně uprostřed.